Jak tahle ta vaše povaha si dokázala poradit s prosazením sebe sama a svých fotbalových kvalit na ostrově, kde samozřejmě to prostředí je nesmírně konkurenční, přišel jste do jiné fotbalové kultury? Tak těžký to bylo o to, že v dnešní době má každý šanci anglickou ligu vidět. Jo? Kdežto předtím my jsme tu anglickou ligu nemohli vidět nebo neviděli. My jsme viděli maximálně finále poháru mistrů, kdy tam byl Liverpool, předtím Nottingham, a to bylo tak asi všechno. Takže já, když jsem přišel do Anglie a vlastně po 4 dnech jsem měl nastoupit k prvnímu zápasu a byla nějaká taktická příprava, a teď se tam rozebíral zápas předešlej toho soupeře, tak já se přiznám, já jsem nevěděl, který jsou který. Jo. A ono to bylo daný, jo, že ty jsou bílí, ty jsou žlutý, ale já jsem jako v tu chvíli fakt nevěděl, že Leeds v domácím prostředí je bílej a teď řeknu příklad, Norwich City je žlutej. Jo. Takže to bylo takový, že jsem se, dá se říct, učil i vlastně barvy dresů domácích, venkovních, protože tam se to liší. Takže jsem se ten první týden musel naučit i tady tohle. Vy jste se vracel z ostrovů do českého fotbalu, a nevrátil jste se do Sparty, odkud jste odcházel, a vrátil jste se do Slávy. Jak vám to tehdy spartianská obec dávala, tak říkají, sežrat? Nebo dávala vůbec? Já bych řekl pravdu, já to moc nesledoval. Já jsem pak po 4 letech, nebo necelých 4 letech v Anglii, v Queen's Park Rangers, jsem se chtěl vrátit domů, a Sparta, ve Spartě byl brankář, tam měl jasnou jedničku, Petra Koubu, který vlastně v tu dobu jednička i v nároďáku, takže tam nemělo smysl se vracet. Mm-hmm. Tak jsem chtěl jít do jiného klubu. Chtěl jsem zůstat v Praze, popřípadě někde poblíž, protože jsem tady, jak jsem říkal, od těch 21 let už byl, a když jsem se ve 32, 33 vracel, tak se mi jako nechtělo jako nikam jinam jako ušít. Jo, bydlel jsem tady u Prahy, takže jsem pak dostal nabídku ze Slávie a chtěl jsem ještě navíc jako se ještě jako nejenom hrát ligu, ale dostat se i do evropských pohárů. Mm-hmm. A to ta Slávie jako představovala tady tuhle šanci, že by se to mohlo podařit. Což se nakonec podařilo, ale na tu otázku já jsem fakt nesledoval, jestli někdo má nějaký řeči, že bohužel takový je život, když vám někde jako hráči, když vám tu nabídku nedají, tak jako proč byste, to bych pak nesměl hrát už nikde. Jak to šlo dohromady s od přírody také ambiciozním Jaromírem Blažkem, kterého vlastně Petr připravil o post brankářské jedničky ve Spartě? A musel jste jako trenér třeba mezi nimi něco korigovat? Ne, tak to byl takový podobný příklad, jako já jsem měl s těma klukama, s těma brankářskýma kolegama předtím, tak to stejný, takhle se zachovali Jarda Blažek a Petr Čech, takže jako u toho Jardy samozřejmě nebylo to příjemný, protože Jarda předtím několik let byl ve Spartě jedničkou, ale na druhou stranu tady jednou vždycky něco končí, přijde někdo jiný, ten ho vystrnadí, a to brankářský řemeslo to zkrátka takhle obnáší, že může hrát jenom jeden. Jarda samozřejmě, když Petr ho jako odsunul do pozice brankářské dvojky, tak on samozřejmě nechtěl sedět na lavici, protože 99% brankářů nebo 99% brankářů nechce sedět na lavici, chce chytat. Jarda to vyřešil tím, že přijel angažmá jinde. Ano, tak. Tu dobu velmi jednoduchým způsobem, několikrát za utkání, fungovalo to, že Petr dlouhým výkopem nacházel Didiera Drogbu. Drogba byl výjimečný tím, že on si ten balon vždycky dokázal najít. Petr, ať už to bylo ze země, anebo z ruky, měl dlouhé přesné výkopy. Tehdy to byla jeho obrovská deviza, obrovská zbraň. Na konci kariéry mu trochu vyčítali, že nohama není úplně skvělý, úplně silný. Ono samozřejmě tehdy a na konci kariéry byl rozdíl v té hře nohou. A já bych neřekl, že byl zas takovej markantní jako rozdíl.
Ano, když si vezmeme, jak jste říkal, že měl dlouhý výkop, tak je zase obrovská výhoda, že v Chelsea měl Drogbu. V národním týmu měl Honzu Kollera. Mm-hmm. Jo, když tam máte pak menší hráče, a tady tyhle dva hráči byli z jakýhokoliv výkopu, když jste ten prostor, kde ten hráč se pohyboval, tak s tím míčem byl schopen cokoliv udělat. Buď toho prodloužit, nebo ho zpracovat, sklepnout dál, nebo si ho zpracovat pro sebe. Kdežto, když je tam, a tyhle hráči se hlavně nenechali oddělit od toho tím obráncem. Takže když je tam pak menší hráč, tak ten to má těžší a i pro toho brankáře nebo toho Petra Čecha, Bulman jako už je to větší problém, protože když to nakopne tady na takového, na toho třeba menšího hráče, který se nechá odstavit nebo mu to odskočí, tak jako je to, proč to ten brankář tam nakopává. Když to udělá tady na takového hráče, jako je Drogba a Koller, a ten hráč s tím něco udělá, tak všichni říkají, no ten brankář to udělal výborně. Jednoduchým způsobem jsme překonali 60 metrů. Tak.